Já právě se balím na kopec. Mám tady šílený borda, ten batoh ještě musím pěkně doplnit. Hlavně peřovýma věcma. A samozřejmě jsem lempl, takže jsem to přes den nestihl. Naštěstí mám tady tuhle super vychytávku. Tady se to jak vedne, normálně jsem vypnul čelovku. Tyjo. Jednak to svítí. A jednak mi to tady dobíjí ještě satelitní telefon. Zítra brzo ráno za pár hodin nastupujeme do stěny K2, chceme jít nejlépe do druhého výškového tábora, možná do třetího, uvidíme, jak to bude. Napojili jsme se a jdeme stoupat. No. Radku, slyšíme se? Martin, přepínám. Lehce vaří, lehce větrno. Snídaně pánů. To nedále, vole. Jak to bylo teda na položce? Jahoda s jogurtem na položce. V 6,5 tisících. To je docela poctivý lezení. Dneska je tam někde přede mnou, Radek taky. Trávo, kolikrát já jsem ti říkal, nechlastej. Asi začíná to krásný pohodlí veškových táborů. Tohle je druhý veškový tábor. Ukaž tvůj krásný, no nebo krásný. Fuj. Co tam je hnusnýho? Tohle je hezký. První zácpa. Rameno K2, schválně co uvidíme. Mohutná výstavba třetího výškového tábora. Radku, jak ti je? Ty jsi sem zase došel o hodinu díl dřív než já, ty jo. A to jsi to ještě nehnal. Já jsem úplně ready. Je pravda, že teda jsme udělali dávku neskutečnou, jo, že jestli bude všem ráno dobře, tak to bude zázrak. No, to se těším. Ty jsi hrozný monstrum, ty vole, jako to. Protože, že jo, ty, jak si se jak odsutneš ve vejšce nad 5 000, tak jsi neudržitelný, jako jo. No, ale taky jsem dojebanej, teda dobitej jak pes. Takže, batok horolezce a batok vysokohorské autoristy, takhle to točím. To je děsný. Já furt, proč o nich se tak loudaj? Protože takhle zbalený batoh, to je neštěstí. Rice 4. Slyšíme basecamp, přepínám. Hledáme na nejvodnější okamžik, kdy přestane funkovat sněžit. Začíná nás to bavit. Jsme prohrabaný metr do sněhu, až na čistý led a takhle všichni. Prostě nedá se jít, nedá. Uf.
Jsem na sráč. Kuradek po návratu z vrcholu K2. Slyši, kde tě nakrátku? Ty točíš? Točím. Já ho musím pohladit po vlasech. Pohladil po vlasech. Jej, já mám to za sebou. Co to bylo? Pro něco v Čech, co má korunu. Uvídej. Teď si to vůbec neuvědomil. No, právě. Já jsem byl tak na kašu nahoře, že jsem se vůbec neměl čas radovat. No, rozdíl mezi vnímáním tepla po ránu. Miska čekal v C4, my jsme přišli až v noci, někdy okolo 10, úplně hotový, padli jsme do, za vlast a teď se teprve probouzíme. Sakra, dobrá práce, skvělý!